Když auto přijede k vjezdu, musí zmáčknout tlačítko na otevření závory. Po projetí závorou musí zmáčknout znovu tlačítko a tím závoru zavře. Každé parkovací místo obsahuje senzor, který zajišťuje, že displej ukazuje, kolik je na parkovišti volných míst. Když auto odjíždí, sepne se senzor, který otevře závoru na 5 sekund. Po 5 sekundách se závora zavře. Když auto opustí své parkovací místo, na displeji se odečte jedno obsazené parkovací místo.